Je neuvěřitelné, jak rychle to uteklo, ale máme před sebou jubilejní 10. epizodu našeho podcastu, který se od 5. dílu stal zároveň televizním pořadem. No a abychom si pro nás tento významný milník něčím zpestřili, budeme se dnes k velké radosti Tomáše Ujfalušiho věnovat ženám. Moje jméno je Michal Marek a hlavním partnerem pořadu je společnost TCL, výrobce spotřební elektroniky a zároveň premium partner české fotbalové reprezentace. Ujfi, ještě než se dostaneme k našemu hlavnímu tématu, na který se určitě velmi těšíš, musíme si zhodnotit první sraz pod Ivanem Haškem, máme dvě výhry, ale zajímá mě, jak to na tebe celkově působilo. Myslím, že se budeme odrážet od těch dvou výher. Určitě důležité, nový realizační tým, noví kluci, kteří měli šanci se ukázat, nastoupit, takže myslím si, že musíme být spokojení s dvouma výhrama. Určitě se musí zapracovat na té hře, protože přece jenom trenér Ivan Hašek dal, si myslím, šanci všem hráčům takměr. Ne každý měl tu vytížnost stejnou, to prostě nejde, to se těm hráčům nezatěčíte, to je těžší. Ale určitě tam je vidět, že první zápas po nástupu třeba Tondy Baráka velice pozitivní, ještě to zpestřil v podstatě krásným gólem vítězným. Za mě ideální druhý zápas dvojce Hranáč Vlček, kteří byli vlastně nováčci a zhostili se toho, myslím si, velice dobře a patřili určitě k těm nejlepším toho zápasu. Samozřejmě, dejme tomu, Mojma chytil, který neměl šanci hrát v podstatě na svém ideálním postu, což je hrotový hráč. Možná i Pavel Šulc by potřeboval trošičku víc času, protože přece jenom ten první zápas, byl to první zápas, těžký soupeř, těžké hřiště, takže nedostal se do jeho typických průniků a do toho, v čem je silnej, ale takhle bychom mohli vykládat pořád, no, prostě je to národní tým a tam pokud tu šanci dostaneš, tak je vždycky skvělý, když se toho zhostíš dobře, ne každý dostane tolik prostoru, jak by si přál, ale určitě něco to ukázalo a teďka si myslím, že 100% už trenéři mají v hlavě nějakou osu týmu, možná i spíš ten systém asi opravdu se bude řešit v návaznosti na soupeře, ale ta osa týmu už tam si myslím nějakým způsobem je a je potřeba teďka ty poslední dva zápasy se sladit, sehrát trošičku, protože toho času moc není a myslím si, že teďka v těch dvou zápasech před začátkem mistrovství Evropy už se nebude zkoušet a už z mého pohledu je potřeba opravdu mít ty hráče, na který sázíte a který by měli začít na šampionátu. Dlouhý úvod, ani ano. Jsem to nečekal takhle rozvitý, ale když bychom chtěli být kritičtí, tak co třeba se ti nelíbilo během těch dvou utkání? Tak ukázalo se určitě spoustu lidí si myslelo, že budeme extrémně dominovat třeba z Arménii a že bude spoustu šancí. Začátek si myslím, že se povedl, je trošku škoda, že Adam nedal tu svoji šanci, protože ten zápas by byl úplně jiný. Ba naopak jsme dostali gól z protiútoku, tam si myslím, že si musíme dát pozor a že tím nechci říct, že Arménie je slabý soupeř, ale přece na mistrovství Evropy budou těžší soupeři a kterákoliv nebo jakákoliv takováhle chyba, nedůraznost ve vápně, v podstatě z jednoho protiútoku de facto dali gól, na to si musíme dát pozor, takže celkově ta obranná fáze musí být i při tom, když útočíme, tak musíme být pozorní, musíme se i zabezpečovat, kolikrát to je docela velké riziko. Myslím si, že hra do plné nám dělala trošičku problémy, ale zase na druhou stranu, když popřemýšlete nad tím, proti komu tam budeme hrát, tak si myslím, že to nebudou týmy, které zalezou, jako třeba zalezla Arménie, ale že to bude úplně jiný otevřený zápas. Hřiště budou kvalitní, to si myslím, že nám nevyhovovalo v prvním zápase. Byl to první reprezentační sraz pod novým trenérem, takže ať chcete nebo ne, tak přece jenom nějaká nervozita tam je. V podstatě
kluci se poprvé sešli, spoustu nových hráčů, jak už jsme měli možnost mluvit s Patrikem Šikem, tak spoustu těch hráčů on vlastně ani neznal, jenom z televize. Pozitivní je, že se vrátil, že dává v Leverkusenu góly, škoda, že měl tam dva, tři náznaky i v tom druhém zápase, že mohl tu síť rozvlnit, takže si myslím, že se to nechává opravdu až na to mistrovství Evropy, což bude lepší. Sehranost. Myslím, že sehranost je asi to nejdůležitější, co chybí i těm divákům a na tom se musí zapracovat. Takže teďka budeme přát si všichni, aby kluci se nezranili, aby hráli pořád stabilně. Líbilo se mi, že Jurásek odehrál celý zápas na levém obraně, měl tam dobré momenty, to si myslím, že bude důležité, protože přece jenom tu levou stranu nemáme moc dobře pokrytou a je to jeden z těch asi nejlepších hráčů na tom postě, takže tam si budeme přát, aby hrál stabilní v Hoffenheimu do mistrovství, aby klukům ta forma ještě narostla, no, je to timingově, aby se to dobře naladilo a budeme doufat, že přijedou fanoušci a že to zvládneme. No. Samozřejmě první dva zápasy, jak už jsem řekl, bereme výsledkově. To určitě nakopne. A teď se musíme soustředit na to, aby ta hra byla taky trošičku jako lepší. Ty jsi zmínil už naše soupeře na Euro. Včera se vlastně paralelně hrál zápas o postup mezi Gruzií a Řeckem. Nakonec trošku překvapivě postoupila Gruzie na penalty, což znamená, že vlastně doplní naše další dva týmy ve skupině. Není to trochu podobný soupeř, jako byla Arménie? Myslím si, že jo, no. Určitě je tam více hráčů, kteří působí už v jiných týmech v zahraničí. Mají tam svůj star. Teď jsme zadavili na to jméno. Kvartevlia. Jak se to řekne? Takže to je jejich nejlepší hráč, který odvádí skvělé výkony za poslední dobu v Neapoli, takže na toho to sázejí, si myslím. Ale je to mistrovství Evropy, tam opravdu každá nějaká chyba se trestá, takže to si musíme dávat pozor, tam se musí hrát opravdu zodpovědně a pokud možno, když si vytvoříte ty šance a jestli si vytvoříte dvě anebo šest, tak se soustředit opravdu, aby jsme ten gól dali, jo, protože tam budou opravdu každý gól, si myslím, a každá chyba rozhodovat. Po utkání s Arménií se představily nové reprezentační dresy. Jednoduchá otázka, jak se ti líbí? Tak nevím, přiznám se, že nevím, kdo se na tom podílel, ale čekal jsem něco trošičku jako jinýho, no. Je to takový strašně chudý, čekal jsem i materiál, možná něco jiného. Vždycky, ještě když my jsme hrávali v podstatě, tak vždycky, když jsme viděli jako dresy, řeknu Italů, tak to mělo takový šmranc, jo, a to mi tam chybí, no. Neříkám, že je to důležitá část, ale přece jenom jako je to, čekal jsem trošku víc, no. Tak uvidíme, jestli ty dresy nejsou úplně tak jako cool, takže budeme hrát o to lepší fotbal. Mimochodem, když pomineme dresy nároďáků, tak jaký byly nejhezčí dresy, ve kterých jsi kdy nastupoval? Nejhezčí dresy, to je těžký. Já jsem se na to nikdy nesoustředil, na dresy. Nevěřím. No vážně ne. Dresy prostě to je součást jako nějakého vybavení a pokud člověk do toho nemůže kecat nějakým způsobem, tak jako s tím stejně nic neudělá. Jo? Takže když se mi nelíbili, ale já myslím, že něco do sebe měly fialky, jako Viola, Fiorentina, to má něco do sebe. Že obecně to je taková netradiční barva, takže ten dres si zůstane asi víc v paměti, než takový ty klasický asi barvy. Asi jo, no. Měli jsme i v Hamburku modrý dresy, ty byly docela pěkný, ale to jsem dal jeden z mála mých gólů, takže na to taky rád vzpomínám. No ale nevěřím ti, že jsi to neřešil, protože já tě považuji za módní ikonu a právě můj další dotaz byl, jestli jsi podle těch dresů ladil i další doplňky, jako barvu kopaček, barvu potítka, barvu čelenky, čehokoliv, že jsi jako chtěl vypadat slazenej. No tak na to jsem nikdy nemyslel, jo, abych ladil podle toho kopačky, protože
nevím, jak to mají momentálně fotbalisti, jestli podle toho ledí kopačky, možné to je určitě, nebo hokejisti třeba brusle. A tkaníčky vlastně do kopaček, to mě nenapadlo. Teď mě to napadlo, tkaníčky do kopaček, tam by se to dalo řešit, no. Ale já jsem to určitě neřešil. Takže čelenku jsem měl vždycky černou a pak, když jsem ji zapomněl, tak jsem měl bílou. Že by měl barevnou čelenku, nikdy se mi to nepodařilo. Ať už máte rádi módu, sport nebo jenom Tomáše Ujfalušiho, můžete nás pravidelně sledovat ve vysílání na ČT Sport. Případně nás poslouchejte jako podcast v aplikacích Spotify nebo Apple Podcasts. Video pak najdete na YouTubeovém kanálu společnosti TCL. Jdeme se věnovat ženám. Ošidná otázka, ale ty a ženy, to je spojení, který prostě funguje. Ale co ty a ženský fotbal? Takhle, já a ženy to spojení vždycky fungovalo. Pojďme se bavit v minulém čase. Teď už jsem hodný Tomík. A já a ženský fotbal, přiznám se, že no přiznávám se, že nejsem nějaký velký fanda. Pokud je nějaké mistrovství, tak určitě se na nějaký zápas kouknu, ale že bych vyhledával ženský fotbal, tak to opravdu ne. Jednou ještě při mém krátkém působení ve Spartě, tak jsme se šli podívat s klukama tehda na zápas, tuším, Champions League, kdy Sparta Praha hrála, tuším, s Lyonem, tak to jsme se byli podívat a myslím si, že ty top týmy ženský mají opravdu jako vždycky dvě, tři holky odskočený, který to tam dělají a je, jsou tam velké rozdíly. No. I třeba teďka jsem z okolností, vidíš, teď mi to připomněl, teďka z okolností jsem se byl podívat na U13 Sparta proti Slávii, protože můj kamarád tam má dceru, tak jsem musel být, že se přijdu podívat. A taky přesně, jak ve Spartě, tak ve Slávii byly dvě holčiny, které byly prostě odskočený a pohybově úplně jinde a taky, když jsem se na to ptal, tak suverně jako nejlepší z toho týmu, jak ve Spartě, tak ve Slávii. No. A v rámci hráčské agentury, ve které teď po kariéře pracuješ, tak zaměřujete se třeba i na scouting ženského fotbalu nebo zastupujete nějaký hráčky? Mám takový dojem, že Dan pomáhal někomu v rámci třeba smlouvy a tak dále, ale podepsané hráčky takhle nevím o tom. Možná, že nějaké máme, ale v podstatě je to možná to je na takové té formě, že když něco opravdu potřebují, tak se ozvou a my jim s tím pomůžeme, ale nejsem si jistý opravdu. A když zazpomínáš na všechny kluby, ve kterých jsi působil, tak jak silný propojení na ženský fotbal tam bylo? No bohužel my jsme tam neměli takměr žádné. Opravdu. Já myslím, že teďka to funguje už trošičku líp, 100%, protože přece jenom už uběhlo pár let, co jsem skončil. A vím, že vlastně Atletico Madrid má silné ženy, dokonce tam působila i naše jedna hráčka Stašková, která tam byla tuším rok a je zpátky v Itálii v AC Milan. Ale my jsme se s nimi ani nikdy nesetkali, když nad tím přemýšlím, ať už to byl Hamburg, ať už to byla Fiorentina, Atletico Madrid a nebo Galatasaray, takže já jsem vlastně se nikdy nesetkal s hráčkama toho týmu, kde jsem působil. Ty máš taky dceru, mimochodem mladou, úspěšnou, talentovanou herečku, ale nenapadlo tě jí dát nikdy na fotbal? Nenapadlo mě to, samozřejmě to napadlo jí, když byla menší, protože jsem mě zažila, dá se říct, co si ještě tak pamatuje, tak to bylo v Galatasaray, ale ani jsem neříkal jako ne, nechoď, ale ona byla talentovaná opravdu jako fyzicky, protože za školu běhávala a je taková zarputilá jako já, ale ten fotbal mě nikde nenapadl ani jako moc jí, jednou se to možná zmínila. Spíš atletika. Nad tím se přemýšlelo, dodnes mi to táta vyčítá, že by byla dobrá atletka, ale nějakým způsobem spíš jsem třeba jí tahal k tomu golfu, když já jsem někam vyrazil na dovolenou, takže by šla třeba se mnou, tak to zkoušela, ale ve finále stejně zůstala u toho herectví, u toho zpívání, u kterého je vlastně dodnes. No.
Já mám taky osobní zkušenost s ženským fotbalem. Minulý rok jsem se byl podívat na derby Sparty Slavie, kde obecně oba ty týmy ženský jsou odskočený, ale přišlo mi to dost takticky svázaný. Myslíš si, že třeba ta taktika je atribut, který ty ženský můžou vnímat líp než chlapy? To je možné, to je možné. Já si myslím, že to mají... Já si myslím, že tam budou asi možná malinko větší rozdíly, co se týče toho fyzična, jo, že některé opravdu to mají spíš, jsou vynikající po té taktické stránce, některé ba naopak jsou si vědomi toho, že jsou rychlejší a za mě tam ty rozdíly jsou podstatně větší, než u nás u chlapů. Jo. Když jsem to měl možnost právě vidět, nebo když vidíte, řeknu, brazilský tým, jo, tak ty baby jsou opravdu jako rychlí. To je, jak kdybyste se v uvozovkách jako dívali na chlapa, protože mají typologicky běhají úplně jako jinak. Takže určitě, a pokud se ještě jedná o derby mezi Spartou a Slaví, tak si myslím, že tam se asi do ničeho ty baby nehrnou a spíš vyčkávají a jsou si vědomi, kde mají ty silné stránky. V čem všem jsou ženy ještě lepší než muži, nám řekne náš dnešní host Kateřina Svitková. Historicky první žena v našem pořadu, zároveň fotbalistka roku 2015, 18, 19 a 20, inženýrka Kateřina Svitková alias Svitule 10, je hostem další epizody. Katko, vítej v Repre. Děkuji za pozvání, kluci. Vítej v Repre. Děkuji. Vypadá to, že scouting ve Slavii se zaměřuje na hráče a hráčky s vysokoškolským vzděláním, protože jsme tady měli Lukáše Provoda, inženýra, zároveň Venca Jurečka je taky inženýr, tak kolik dalších inženýrů tam ještě je ve Slavii? Já si myslím, že ve Slavii je dost, když se kouknete do Sparty, tak tam jich moc nenajdete. Začíná dobře. Ostrý úvod. Je samozřejmě sranda. Já nevím samozřejmě, jestli ty lidi ve Slavii jsou víc uvědomělí, že na jednu stranu samozřejmě super hrát fotbal, ale nikdy nevíte, kdy vám přijde jako těžký zranění a samozřejmě u ženských si skoro nikdy nevyděláte žádný moc peníze, takže musíte myslet na tu budoucnost, no, takže asi to je ten hlavní důvod. No a nebo se nabízí ten druhý pohled, že ve Spartě jsou teda dobře placený a proto nemusí studovat. nebo to do nich nevštěpujou od mládí. To nám jako furt všichni trenéři jako připomínali, že samozřejmě je to důležitý mít to B a já jsem za to ráda, že pak mi to přišlo jako přirozený a vůbec mi to nevadilo. Takže vlastně jsi to měla v té hlavě už nastavený, když jsi vyrůstala a říkala si, že jo, hrát budu, dostala se do toho vlastně do toho profesionálního fotbalu, ale stejně jsi měla v záloze to, že budeš u toho studovat. No, tak ono vlastně, když já byla malá, tak jsem neznala nikoho, žádnou ženskou, která by se tím živila. Takže samozřejmě ta vidina toho, že vůbec by šla do zahraničí, už v té době samozřejmě bylo hrozně málo holek v zahraničí, což samozřejmě můžu vzpomenout Blanku Pěničkovou a Pavlínu Sčasnou, co v té době byly, když já byla jako mladá, takže už jako to vůbec jít do zahraničí nebylo samozřejmé, nebo bylo to jako, že musíte hodně makat, abyste se tam vůbec dostala. A věděla jsem právě, že za to nejsou žádný ty peníze, takže v ten moment od malička jsem věděla, že musím mít to vedle to studium, takže tím vlastně proto to tak vždycky nastalo, no. A ty jsi tady off record zmiňovala, že jste dneska měli dva tréninky. To znamená, že ten režim profesionální fotbalistky je úplně stejný jako u chlapů, nebo je tam naopak větší prostor třeba pro tu brigádu nebo nějakou práci na aspoň na částečný úvazek? No, prostor tam upřímně moc na ně mi přijde, protože když to teďka zkouším kombinovat, tak musím říct, že absolutně nemám jako volný čas a nechápu holky, jak to dávají jako 5-6 let jako v kuse. Musím říct, že jedna věc je studovat a druhá věc je potom pracovat. Je to mnohem náročnější, nebo aspoň pro mě. A máme samozřejmě režim, že některý dny máme dvoufázový tréninky, dneska teda jsem byla individuálně sama v posilovně a odpoledne máme trénink s týmem, ale včera jsme měli dvoufázový, takže myslím si, že to je dost podobný jako u chlapů, že vlastně máme v tom týdnu máme jeden až dva dny volno, záleží samozřejmě, kolik zápasů hrajeme a v jaký dny a jestli se cestuje nebo ne a zbytek prostě trénujeme a samozřejmě hrajeme, no. Takže je to samozřejmě podobný. No, takže v podstatě to si odpověděla, že nemáš absolutně žádný čas na to, aby si ještě u toho něco dělala, pracovala nebo nějakou brigáru. No, teď mě napadá, že by si mohla třeba dělat ve fitku nějakou profesionální trenérku. Jo, no, to se samozřejmě nabízí, nebo minimálně na recepci, ale
i to, pokud teďka momentálně se docela to rozjelo, že mám i docela dost mediálních povinností, takže všechen ten, když už je nějaký volný čas, byť ani moc není, jakože jsem hrozně rychle spěchala, abych vůbec stihla oběd mezi tím, protože ještě jsem měla fyzio, takže samozřejmě musíte vyvážit i tu regeneraci, když hodně trénujete, takže opravdu to není jednoduchý a já bohužel, nebo bohužel bohu dík, jsem si vzala hypotéku a dojíždím docela dál, bydlím u Hořovic, takže teďka ten provoz není úplně fajn, takže hoďku a půl, hoďku tři čtvrtě dojíždím na tréninky do Prahy, takže ono, trénujeme v Horních Měcholupech, takže to není úplně jako blízko, takže ono, když se to nasčítá, tak hodně času strávím za volantem a pak už samozřejmě nezbývá ten čas na to svoje osobní volno a ještě mám psa, takže včera po tom dvoufázovém tréninku jsem ještě jela na cvičák, takže ono se to prostě nakupí, no. Ale ještě v rámci té odpovědi ty si nezmínila, doufám teda, že máme správné informace, že si přivyděláváš datovou analytikou, tak je to ještě tak? Momentálně ještě tomu tak je, doufám, že tomu bude i nadále, hodně mi to baví, myslím si, že je to další věc, kde se můžu rozvíjet a kde můžu pomáhat tomu sportu nebo celkově těm sportovcům, protože za mě ty data jsou důležitý, můžu vám pomoci k tomu, abyste se zlepšovali nebo abyste se vyhýbali zraněním a celkově ten pohled na ten sport je úplně jiný přes ty data, takže to mě hodně baví a doufám, že v tom budu právě pokračovat, ale spíš se i přivydělávám tím, nebo přivydělám jsem teda komentátorka, nebo v roli expertky, když to takhle rozhodně nepovažuji, ale chodím na Kanál Plus, takže tyhle věci no, dělám. Ale to, tu analytiku můžu dělat právě přes noc doma nebo přes noc, přes večery. To mě nebaví jako si přijít k televizi a sednout si a nic nedělat. Jak jsem právě od malička furt studovala a zároveň teda trénovala jsem i s holkama, i s klukama, takže prostě celý den jsem měla od rána do večera nabitý a jsem v tom režimu zvyklá a naopak, když mám volno, tak mi to jako nebaví a nevím, co s tím životem de facto. Přijde mi, že mi něco utíká, nemůžu se v něčem jako zlepšovat, chci být jako každý den aspoň něčem trošku lepší. Takže vlastně přijdu domů a večer si můžu otevřít ten notebook a dělat. No. No a ta práce, je to opravdu dream job, nebo je to spíš kvůli tomu, že ti to umožňuje tu časovou flexibilitu, aby ses mohla věnovat fotbalu? Přesně tak. Spíš to beru to, že se můžu věnovat hlavně tomu fotbalu. Ten fotbal je prvořadej a vždycky byl a vždycky bude. Pokud mě to zdraví dovolí, tak rozhodně chci v tom dál pokračovat a chci dosáhnout ještě mnohem větších výsledků než doteď. Takže. A ten dream job by byl? Dream job. Já prostě miluju fotbal, takže cokoliv s tím spojený. A je to už jedno, jestli bych byla třeba, nevím, datová analytička v reprezentaci, nebo bych dělala na asociaci, nebo bych byla trenérka. Je mi to de facto jedno. Uvidím, co vlastně bude to správné řešení, kde se budu cítit nejlíp a potom i kde budou nejlepší výsledky. Takže mám to otevřený, už si dělám i licenci. Takže. Teď jsem se chtěla zeptat právě, jestli už si děláš licenci. Takže dělám, i trenérka. No, i trenérka, no. Myslím si, že mojí povahou, byť samozřejmě možná pár hráček by pode mnou mohlo skončit, protože tak, jak jsem náročná na sebe, tak jsem i náročná na ostatní. Ale zároveň si myslím, že bych mohla těm hráčům, hráčkám dost předat, takže uvidíme, jak to půjde. Teďka zatím mám C-čkovou licenci, chtěla jsem se začít dělat B-čko, ale tím, že jsem nevěděla, jestli vlastně se budu vracet do Chelsea, nebo ještě po případě budu někde v jiný zemi hostovat, tak jsem do poslední chvíle vyčkávala a pak už jsem prošvihla tu přihlášku, jak říkám, uvidíme, kdy příště se to odevře. No. Takže když třeba máte národní tým, tak už třeba konzultuješ nějaký věci s trenérem? To ještě ne. S trenérem vůbec nic nekonzultuju, takže. A ty jsi řekla hráčům nebo hráčkám, to znamená, jestli dokážeš představit i to, že by si působila u chlapského fotbalu? No, byl by to určitě můj jako největší sen. Já si myslím, že momentálně ta společnost samozřejmě na to není připravená. Hodně se o tom spekuluje v Anglii, jestli nějaká žena převezme nějaký mužský tým. Spekuloval se i právě o Emmě Hayes, že by šla do druhé ligy v Anglii. Zatím tomu tak není. Kdo možná sleduje ženský fotbal, tak ví, že ta teďka bude trénovat od léta americkou reprezentaci. Ale myslím si, že by to vůbec nebylo špatný, kdyby tomu tak někdy se dospělo, takže určitě by mi to jako zajímalo, ale zároveň já hodně mi přijde, že kopu za ten ženský fotbal, nebo snažím se a doufám, že se to prostě bude posouvat, že si myslím, že ten sport je skvělej a rozhodně by neměl být brán něco jako
nevím, narušení toho mužského fotbalu, ba naopak, jako má to něco do sebe a i v tom světě je vidět, že to hrozně narůstají ty čísla a má velký potenciál ten sport, takže doufám, že se to změní i tady v Česku, no. Ty už jsi zmínila, že jsi hodně aktivní i v mediálním prostředí, řekla jsi slovo expert. Můžeme tady prozradit, že budeš i expert v České televizi během letního mistrovství Evropy. Je to pro tebe zatím ta největší výzva? No, určitě. Samozřejmě komentovat mužský fotbal a ženský fotbal je trošičku specifický v tom, že v tom ženském fotbale samozřejmě jsem dennodenně a ty hráčky všechny znám, kdežto v tom mužském fotbale samozřejmě ho sleduju od malinka, všechny skvělý český hráče samozřejmě znám. S tou cizinou už to není na takovej úrovni, ale já si myslím, že jsem hodně pracovitá, že se to do té doby jako všechno budu snažit najít a budu připravená na to, ale určitě i už mi připravovali na to, že samozřejmě ne každý to přijme pozitivně, což jako já to očekám, tak všude jsou ty hejty, vždycky byly, jsou a budou, takže to mě je jako jasný, že přijdou, ale naopak potom už v té Anglii taky ze začátku to moc jako nepřijali, ale teďka poslední dobou naopak jsou rádi, když tam vidí ty ženský komentátorky, že přináší trošku jiný ten pohled na ten fotbal, ale zároveň dost odborný na to, aby ty fanoušci z toho měli pořád ten dobrý zážitek, takže za mě to bude určitě konečně krok kupředu. Vlastně nikdy předtím takhle nikdo nebyl, takže já si toho hrozně moc vážím, že můžu takhle být v té roli a určitě budu dělat všechno pro to, aby ty lidi nebyli naštvaný, že mě tam vidí nebo slyší a nebudou přepínat nebo vypínat zvuk. Takže ty v podstatě jsi první naše žena v podcastu, budeš první expertka na mistrovství Evropy. Tak první určitě expertka v Premier League. No, Premier League. Ty brďo, to je úžasný. Takže máš plánu vlastně, dají ti nějaký rozpis zápasů a v momentě, jak ti dají rozpis zápasu, tak se začneš připravovat a dívat se na ty týmy. No, nevím, kdy dostanu ten rozpis, už pomalu začínám se na to připravovat, protože samozřejmě je ještě furt dost času, ale na druhou stranu těch týmů hráčů je strašně moc a nechci, aby se mi to pak jako nějak pletlo. Na druhou stranu ani nebudu, určitě nebudu ta hlavní, takže samozřejmě nebudu mít těch informací strašně moc, aby ty diváci potom nebyli přehlceni těmi informacemi, takže budu se to snažit nějak vyvážit a spíš tam i dát trošku tu odbornost ve smyslu toho, jak se ten fotbal hraje, proč ten hráč udělal třeba ten skluz, když neměl, a tyhle prostě situace budu hlavně komentovat z té hráčské strany. No. Takže to bylo. No, nejhorší je totiž to, že my se na to vždycky strašně moc připravujeme a ve finále nám dají strašně málo prostoru. No. Jo, takže ty jsi nabiflovaný, všechno, jak hrají trenéři a tak dále a pak se z druhé strany stolu na tebe někdo už ukazuje, už není čas. No a musím říct, že to mi teda dost znervozňuje, protože přesně v momentě, kdy vidíte, že už to máte ukončit a vy máte vymyšleno v hlavě, nevím, v obrovský souvětí a najednou to musíte nějak zkrátit, tak pak hrozně to zadrmolím a není to úplně ideální, ale to všechno přijde časem a se zkušenostmi, který doufám nazbírám a vlastně já už jsem komentovala ženské mistrovství světa na ČT, takže oni už mi znají, jak vlastně jakým stylem jsem komentovala a jak jsem vůbec vypadala na té veřejnosti v té televizi, takže už ví, do čeho jdou a myslím si, že to nebude až tak velký skok, takže se na to fakt těším. No, my tady nikoho časově neomezujeme. Udělám teďka možná radost UEFIMu, protože bylo tady už spoustu hostů a naše konverzace se vždycky stočila na padel. UEFI se moc nechytal, ale u tebe na Instagramu jsem našel, že boxuješ, což no, i jeho oblíbená aktivita. Takže jak ti to napadlo? S tím boxem přišla moje bývalá fitness trenérka nebo naše kondiční trenérka ve Slavii, Denisa Madejová, tak vlastně ona se nás snažila vždycky z nás vymáčknout to nejlepší a já jsem se s ní připravila na to, že jsem věděla, že půjdu do zahraničí po konci té sezony, takže jsem se s ní připravila i individuálně a ona mi říkala, že by bylo fajn do toho zapojit i jiný sport a třeba i ten box. Takže vlastně já jsem si našla kondičního trenéra Michala Reisingera, který vlastně on sám vlastně boxuje i dělá různý ty MMA sporty, nevím, teď bych se do toho zamatovala, jaký přesně, protože je úplně
úplně neznám. A vlastně jsem začala dělat ten Thai box a hrozně mi to chytlo. Musím říct, že ze začátku jsem byla hrozně vyřízená, strašně slabá, na ruce jsem byla a později bylo vidět, jak mi přibývaly ty svaly a celkově jsem se cítila v tom dobře a dost mi to baví, ale nemohla bych to dělat jako sport, protože nechci přijímat ty rány. Jenom rozdávat. Jo. To je to spárování, přesně tak. To je to spárování, my nespárujeme. No. My si připravujeme jenom kondičně. Přesně tak. Já teda nekopu, protože jako, já kdybych kopal, to mi bolelo. Jako, tak ono to bolí, jako jednou jsem to zkoušel a není to nic příjemného. Když to nemáte okopaný, tak když to není okopaný. A pak ještě bych tam možná nechal koleno, nebo ten zbytek toho kolena, jo, taky jsem se bála. Co mi zůstalo. No. Je to úžasný, protože já jsem začal s boxem kvůli tomu, že jsem mi nechtěl běhat. Mm-hmm. Takže jsem tu kondici vlastně dělal v rámci toho boxu a teďka máme s klukama hokej, takže to je taky úžasná kondice a přemýšlím, že vlastně běhat už asi nebudu. No. No, já běh miluju. Musím říct, že mě to strašně naplňuje a těším se na to, kdy můžu běhat, tak když jsem nemohla běhat, když jsem byla zraněná, tak mi to úplně rozčilovalo. Ale ten box mi chybí, bohužel teďka ho neprovozuju, protože tím, že ten trenér je v Letňanech a jak už jsem popisovala, tak toho mám jako fakt docela dost a hlavně teda, jak se vracím furt po tom zranění, tak já to nechci jako přepálit, nechci být znova zraněna, už fakt ne. A snažím se prostě proto dělat maximum, abych nebyla, takže to musím pozvolna a uvidím, jestli to ještě stihnu v Česku, když budu, tak že bych ještě za ním zašla, ale fakt mi to chybí. No, jako koupila jsem si takhle. V Anglii jsem si koupila boxovací pytel, že jsem jako doma si i boxovala v rámci právě ať už zlepšení ty kondice, anebo když jsem právě byla po zranění, tak jsem to využívala, že jsem si boxovala doma, ale co jsem si ho převezla do Česka, tak ještě jsem nebyla. No. No ono, asi to i něco stojí, hypotéka se neptá, takže i to asi může být jeden z důvodů, ale spíš není to riziko zranění u toho boxu jako o tolik větší, než třeba u jiných sportů, jakože vlastně vy máte ve smlouvě, že nesmíte dělat žádný rizikový sporty, nebo aspoň u chlapů to tak je a box jako mezi ně považuji. No ale já nepáruji. My nepáruji. Takže jako... Já tomu nerozumím právě. Já to... My nespárujeme. No přesně tak. My si jedeme vlastně po vlastní ose a jenom s tím trenérem. Tam já teď už, jak jsem to dlouho teďka momentálně nedělala, tak jsem zapomněla ty výrazy, ale prostě, že jo, rukama boxuju mu do těch rukou a nebo do toho boxovacího pytle, samozřejmě kondičně tam skáčeme přes švihadlo, jezdíme na kole, běháme schody, no a to tak nějak jako různé všechno, no. Kruhové tréninky. Přesně tak, no, ale zejména hlavně s tím trenérem třeba jedeme, nevím, 8x, 10x, 2 minuty v kuse a to potom už jako, po třetím kole už jako nemůžete a ještě víte, že jich máte 7 kol nebo 6. A do toho pak ještě zvedáš činky a tak dále. Jako, takže ta hodina si myslím, jako pokud máš ještě jako náročného trenéra, tak jako moc si neodpočineš a cítíš to 2 dny, no. Jo, no. Jako musím říct, že po prvním tom tréninku tak jsem jela domů a chtěla jsem se napít a to ruka mi to takhle kinklala, vůbec nebyla jsem schopná se napít, ani zvednout tu ruku, jak jsem říkala, aha. Ale postupem času se to samozřejmě zlepšovalo. No ono, i to je důvod, proč má UIFI většinu času tady krátký rukáv, aby to trošku prodal. Já mám ještě nejen jako prostý. Ale zmínili jsme ten Instagram, ty máš nickname Svitule 10. Ale když jsi přestupovala do Chelsea, tak jsi měla na zádech číslo 13. Po návratu do Slavie máš 21. Mm. Tak jak to, že si tu 10 nevybojuješ? No, ve Vezdemu jsem si vybojovala. Ale samozřejmě tak logicky, jako Chelsea je top tým, je to jako kdyby šla do chlapů do Manchesteru City, takže prostě tam je našlapaný kádr. Máte na každém postu dvě totálně stejný skvělý hráčky a je pak jenom na trenérce, koho si vybere a samozřejmě všechno to jsou reprezentantky a neskuteční fotbalistky, který už něco za sebou mají, takže samozřejmě tam si nemůžu vybírat a prostě neprosadila, no. A dostala jsem na výběr z několika čísel, ale žádný upřímně se mi tam nelíbilo. Celý život hrála buď s 10 nebo s 21, takže ty tam nebyly na výběr. Takže jsem pak jako přemýšlela, pak jsem si říkala 13, no, tak můj nevlastní táta, ten má jako rád, ten i měl na dresu, když hrál, tak říkám, tak si ji vezmu, třeba mi přinese štěstí, no a zatím moc nepřinesl. Já jsem se chtěl ještě zeptat, funguje u vás taky třeba zrovna v tom zahraničí, že třeba vyrazíte s holkama někam na večeři společně jako týmově?
v té Chelsea jsme neměli moc času, protože tam furt hrajete středa, neděle, nebo prostě dva zápasy za ten týden. Tím, že vlastně Chelsea, že vždycky dojde do finále ve všech těch soutěžích, tak toho je fakt jako hodně, ale trenéři nám to samozřejmě chtěli nějak zpestřit, takže když jsme měli nějaký soustředění, tak v poslední den jsme vyrazili na tu večeři společnou, anebo když jsme dostali dva dny volno, tak jsme si vyšli, ale vlastně jsem to zažila za tu jednu sezonu jenom třikrát, takže to nebylo nějaký extra, no. Ale užila jsem si to pokaždý. Takže v podstatě u tebe od malička jako zvítězil fotbal, nebo byl tam jako mezi tím nějaký jiný sport, jako tenis třeba, nebo golf, nebo něco jiného? No, bohužel tyhle sporty si moje rodina nemohla dovolit. Já jsem chtěla být hodně tenistka, ale na to nebyly prostředky. A vždycky jsem přišla domů s něčím, co mě hrozně nadchlo, nebo v těch různých školních turnajích, tak ty trenéři nebo učitelé za mnou docházeli, jestli to nechci začít hrát. A já jsem vždycky odvětila, se musím zeptat doma, a mamka vždycky řekla, no už máš ale zaplacený příspěvky, tak si musíš jako rozhodnout co, tak počkej jako půl roku a uvidíš potom, teďka musíš dodělat ten fotbal, když jsme to zaplatili. A tím vlastně ona vždycky na mě i přišla s touhle stejnou výmluvou, když jsem náhodou chtěla končit, že mi to už nebaví ten fotbal, tak ona vždycky, no ale já zaplatila příspěvky, tak uvidíme za ten půl rok. Což jsem samozřejmě do té doby vždycky si to rozmyslela a ráda jsem zůstala, no. Takže... Ale teďka už příspěvky neplatíte. Teď už neplatíme příspěvky. Pozor, já platím. Jo, platíme, no. Ano, na Fatcher, do asociace. Na ano. Pravda. Já platím. Ale já si myslím, že za nás to platí klub, takže. Za vás, za nás, za mě to neplatí Sokol. Já si musím platit sám. Ne, ale my jsme tu otázku položili trošku záměrně, protože asi pro český fanoušky je třeba ženský golf nebo tenis populárnější, ale možná je to takový jenom český vnímání, protože ve světě ženský fotbal začíná být čím dál tím víc atraktivnější. Je tomu tak. Na druhou stranu samozřejmě tyhle sporty, zejména ten tenis, my dominujeme, jako jsme neskutečně úspěšní na tom světě, takže se ani nedivím, že je tak populární. A samozřejmě vidina i těch peněz, ty rodiče si radši řeknou, OK, když já teďka investuju do nich, tak třeba se jim to potom vrátí, budou mít hezký život, budou úspěšní, ale ono to není jenom o tom, potom ty samozřejmě ty děti musí hodně na sobě pracovat a chtít, takže ne, pokaždý se jim to vyplatí. A samozřejmě, když my jsme pořád žádný ten velký úspěch neměli a ani nejsme v televizi, nejsou vůbec někde nějaký propagace těch ženských fotbalů. Třeba například ten McDonald's Cup je skvělý, že tam právě můžou se přihlásit i holky, ale když já byla malá, tak ani já jsem nesměla, protože bohužel já jsem byla na 33. základní škole v Plzni, což je viktoriánská škola, a já jsem nesměla chodit do třídy s klukama, kde byly jenom fotbalisti a bych tam byla jediná holka, že si myslela, že by to nedělalo dobrotu. Takže já jsem chodila normálně do sportovní třídy, ale tam jsme to měli udělané tak, že jsme si ty třídy zahráli o to, kdo půjde na ten McDonald's Cup. Takže samozřejmě vždycky zvítězila ta třída těch kluků, těch fotbalistů, takže já jsem se tam nikdy nedostala, ale my bychom potřebovali jako ženský fotbal víc takovejhle turnajů nebo různých propagací, aby bylo vidět, že ty holky hrají ten fotbal, že to je skvělý sport, hodně vás připraví, myslím si, že i do toho života, a celkově získáváte strašně moc těch dovedností z toho fotbalu, ať už těch fyzických, tak i po té vlastně mentální stránce, dá se říct. A pokud to nebude mezi těma lidma nebo hodně na očích, tak to nikdy nepůjde do toho podvědomí a ty rodiče nebudou dávat ty děti na ten ženský fotbal. No. To byl vlastně můj další dotaz na ten marketingový zájem, protože já mám zase jednu konkrétní příhodu s Davidem Nehodou, hráčským agentem. Mm-hmm. Ten mi říkal, že když jednali ve Wolfsburgu, tak byl tam jeden velký generální partner, který vlastně pro kterýho byla klíčový to, že tam je kvalitní ženský tým, aby se ta spolupráce obnovila, a kdyby tam nebyl, tak oni z toho klubu úplně odejdou. Mm. Ale tady v Česku asi furt ta podpora taková není. No, já upřímně teď nechci nějak něco říct špatně, ale doufám, nejsem si vědoma toho, že bychom měli nějakýho sponzora jenom my jako ženský fotbal. Když tak se omlouvám, ale já si to opravdu nejsem vědoma a všechno jsme hodně vázaný právě na ty mužský týmy. Když do nás nedají žádný peníze, tak my prostě nemáme. Takže pokud v těch jiných týmech, ať už je to
Plzeň, Slovácko, Liberec a všechny tyhle ty týmy, tak ty samozřejmě nepodporují tolik ten ženský fotbal, jako je tomu u Slávy a u Sparty, a to je potom ten důsledek, že v té lize potom hrajeme o tituly pořád jenom Slávy a Sparta. Takže pokud ty furt dokola, že pokud nedostanete ty finance, tak se samozřejmě nemůžeme zlepšovat, protože nemůžeme mít určitý samozřejmě ty přístroje, dobrý trenéry, zvlášť kondičáka, zvlášť fyzioterapeuta na plný úvazek, to prostě není v té České republice, a dokud to nebude, tak se nebudeme posouvat, a pak ani nebudou samozřejmě ty úspěchy, takže to je alfa omega, pokud nebudou ty sponzoři, tak ani nebudou ty výsledky, ale máme i problém samozřejmě i s českou reprezentací, protože my potřebujeme i tam dostat nějaký ty firmy, které do nás budou, v nás budou věřit, a myslím si, že se jim to může i vyplatit, protože samozřejmě budeme hrát o to mistrovství Evropy, o mistrovství světa a o další tyhle turné, bude to v televizích a ty lidi na to budou určitě koukat, takže určitě je prostor, kde bychom je mohli zpropagovat, ale pokud oni do nás nebudou chtít investovat, tak my potom horko těžko budeme hrát třeba na skvělých stadionech, nebo si budeme moct dovolit nějakou propagaci plakátů a tak, protože na to nejsou finance. No. To znamená, že máme tady teďka obrovskou obchodní příležitost, a pokud nás poslouchá nějaký marketingový ředitel, tak se může Katce Svitkový ozvat na Instagram. No. Takže v podstatě tím si to řekla sama, že to není na takové úrovni, jako to mají ti chlapi, ten servis. Takže zeptám se třeba, s Vestama se trénuje, nebo vyloženě teďka, jo? Teďka. Ono jako opřímně strašně se to posouvá, nebo furt strašně pomalýma kručkama oproti samozřejmě cizině, ale posouvá se to. Dřív, když jsem tady byla před těmi 4 rokama, tak jsme neměli nic takového. Myslím si, že pracovali loni s tím poprvé. Takže teďka se to dostává do podvědomí toho ženského fotbalu, učíme se s tím pracovat, ale žádné pořádné výstupy ještě z toho samozřejmě nemáme, protože ještě není ani pořád, nemáme dostatek těch dat. A na druhou stranu i ty lidi s tím neumí, takže se s tím jako učí, a což je další věc, potom bychom potřebovali mít na Slávě samozřejmě nějakého analytika přímo jenom pro ten ženský fotbal, což není, no. Takže furt dokola to samé, je to i u reprezentace a tak, no, takže potřebujete tyhle lidi a ty budžety jsou furt stejný, takže těžko potom se to jako nějak zlepšuje, no. Mm-hmm. Teď taková spontánní otázka, ty vesty jsou vlastně ve tvaru podprsenky, ale já předpokládám, že vy na trénink máte nějakou sportovní podprsenku, mm-hmm. To znamená, že máte 2 podprsenky na sobě? Přesně tak, v Chelsea tomu tak nebylo, tam si s Nikem domluvili, že na ty podprsenky zezadu našili kapsičku, do které se dal tenováně ten čip, a měli jsme jenom tu sportovní podprsenku, ale ta Chelsea je prostě někde jinde, takže už i tyhle drobnosti oni řeší, ale ať už v reprezentaci, tak i ve Slávi, tak musíme mít 2 ty podprsenky. No. Patříš mezi naše vlastně nejznámější fotbalistky, poznávají tě lidi na ulici? Ani moc ne. V Anglii poznávali víc, teda musím říct, ale už se mi asi 2-3 něco stalo, že někdo chtěl nějakou fotku nebo takhle, ale na druhou stranu tohle zrovna není věc, proč bych chtěla, aby ten ženský fotbal byl víc vidět, protože nepotřebuji lidi okolo sebe, když jdu někam nakoupit nebo tak, ale samozřejmě vím, že to je i součástí pak, když by ten sport se mnohem víc rozrůstal a byli bychom právě víc vidět v té televizi, což znova opakuji, pokud nebudou ty finance pro to, aby jsme mohli být v televizi, tak ani nebudem. Takže si ani nemyslím, že by to nějak mělo blízký budoucnosti nastat, že bych potřeba nějakou ochranku nebo tak. Ty jsi se narodila i fotbalově vyrůstala v Plzni. Uh-huh. Po 10 letech si přešla do Slávie, kde si působila 7 let a teďka vlastně po přestávce zase si se vrátila. Můžeš teda o sobě říct, že seš pravá slávistka, nebo furt někde vzadu v hlavě ta Plzeň? Těžká otázka. Těžká otázka. Asi už teďka v poslední dobou, když hraje Slávie Plzeň, tak faním té Slávy, ale tu Plzeň pořád mám ráda, takže samozřejmě teďka se Spartou mi to udělal velkou radost. Nebudu lhát. No a ty jsi to zmínila, že největší ženský kluby v České republice jsou Sparta i Slávie. Je tam taky taková rivalita jako u chlapů, že se nevídáte mimo fotbal a nebavíte se, nebo je to milejší? Ta rivalita
je spíš na tom hřišti. Myslím si, že když potom jsme v té reprezentaci, tak to vůbec není o té rivalitě, nebo je moje nejlepší kamarádka je Sparťanka, takže jako takhle to vůbec neberu. A její nejlepší kamarádka je slavistka, nebo? Doufejme. Každopádně ona teďka momentálně působí v Guingampu, jestli to čtu správně, ve Francii, takže teďka je to takový neutrální. Ale já ani nevím, jak to mají chlapi, jestli mají jako kamarády slavisty, to asi může říct i Ufi. No my jsme tady měli vlastně měli, no. Davida Pavelku s Lukášem Provodem a oni říkali, že vlastně už z logiky věci nedává moc smysl mít nějaký kamarády z toho druhého břehu, protože furt tam nějaká ta rivalita je, tak proto to chceme porovnat s tím ženským fotbalem, jestli to třeba je trošičku jiný. Jo, tak samozřejmě v době, kdy jsem ještě hrála za tu Slavy a ona už přišla taky do Ačka, tak jsme se ani tolikrát samozřejmě nevídali. Spíš až po té sezóně, ale i to bylo tím, že obě dvě jsme samozřejmě studovali a nebyl tolik ten čas na to se vídat. Teďka na té repre samozřejmě já byla celou dobu v zahraničí, když ona buď byla v Americe, nebo se vrátila do Čech, takže jsme se tak nějak míjeli, takže teď už dlouho nenastalo to, že jsme byli obě dvě jako jedna ve Slavě, druhá ve Spartě, takže to máme jednodušší, no. A je mi jasný, že ty nemáš to porovnání, ale jaká je ženská kabina? Protože říká se, že přijdou 4 ženský na schůzku a nemají si co říct, protože přišly všechny 4. No, já si myslím, že to nevadí. Já si myslím, že my jsme i schopni v těch 4 se mezi sebou navzájem pomlouvat, a i když tam ona u toho stojí. Takže. Samozřejmě záleží, kdo jak. No, já moc na tohle úplně nejsem, ale jako někdy je to potřeba, bohužel vy musíte zapadnout do toho kolektivu a nejlíp se zapadá tím, když drbete samozřejmě v tom ženském kolektivu, takže to tak je, no. Mě by zajímalo vlastně předtím, než jsi přestoupila do Vezdemu, jak vlastně fungoval ten scouting, jestli jsi měla už ponětí o tom, že tě scoutuje třeba takový tým, nebo že až to bylo, jak se říká, upečeno, tak ti to někdo z tvého okolí, nebo trenér, nebo manažer, jestli jsi měla, oznámil. No, bylo strašně těžké se dostat do zahraničí, jako extrémně. Já jsem odmala o tom sněla a doufala jsem napřed, že půjdu rovnou z Plzně do zahraničí, ale pak realita byla taková, že to bylo prostě nemožný se tam dostat, nemožný se dostat na nějaký kontakty, protože v té době přesně nebyly žádní agenti pro ženský fotbal a ani ty ostatní týmy jako moc nehledali z té ciziny, jako fakt málo kdy se stalo, že si vybrali nějakou hráčku a to spíš si vybrali na těch závěrečných turnajích na Euro, což dřív ten klíč byl ještě mnohem těžší, než je jako teď, takže my jsme se bohužel na žádný ten závěrečný turnaj v těch mládežnických kategorií nedostali. Takže tím jsem trošku měla uzavřenou tu cestu. Potom, když jsem přestoupila do Slavie a začali jsme hrát Ligu mistrů, tak jsem si řekla, tak tohle je moje šance. Samozřejmě trenér nás nabádal, aby jsme furt byli týmoví a že pak jako z toho týmu ty jednotlivci jako vzejdou. Tak to jsem se snažila plnit a ono to tak i tomu bylo, ale pořád žádná nabídka nepřicházela, tak musím říct, že už jsem v jednu chvíli si říkala, že prostě s tím snem jako končím a že už hold nebude. A budeš soustředit. Hrát tenis. Ne, to ne. Ne, že prostě dostuduju, do té doby budu hrát fotbal a pak prostě skončím s fotbalem a bude to. A pak z ničeho nic mi napsali na internetu agenti, pseudoagenti z ciziny, který sotva uměli anglicky, většinou to byli Francouzi, a že mají zájem o mě z tohohle klubu a z tohohle klubu a jestli bych to nechtěla zkusit. Vím, že jsem dělala nějaký běžecký testy, aby on to mohl poslat jako někam na klub a vlastně z toho pak nic nevzešlo. No a v tom momentu, kdy jsem už takhle jako byla zklamaná, že teda jakoby si myslím, že je zájem, ale vlastně není, protože docela jsem měla jako dost úspěšný čísla v tom Champions League, tak jsem si říkala, kdy jindy už by mě jako si někdo mohl vybrat. Tak potom přišel Sport Invest, že by si mi klidně vzal, že bych byla jako první ženská, měla bych jako normálně agenta svýho, tak jsem to byla za to strašně moc vděčná, no a vlastně přes Luďka Mikloška, tak vlastně jsme napsali na ten West Ham a vlastně oni si to přečetli jakoby díky němu. Ale ještě já jsem byla tak urputná v tom, že jsem se chtěla strašně moc dostat do toho zahraničí, že jsem si získala e-maily těch všech klubů, co hráli Champions League s náma a posílala jsem jim svůj životopis, jestli mě nechtějí. No a vlastně shodou okolností ani ne 3 měsíce na to, vlastně měsíc potom, co se ozval West Ham, tak se ozvala Chelsea.
a že má jako o mě zájem, no ale tehdy to prostě neklaplo kvůli Slávě, že jsem měla ještě smlouvu a nechtěli mi pustit, takže po vypršení smlouvy jsem se pak rozhodovala mezi tím West Hamem a tou Chelsea. A i když jsem se radila s trenérama, tehdy to nás trénoval ve Slávii Kolomazník, tak jsem se s ním právě o tom bavila. On říkal, ať radši jdu do West Hamu, že je lepší ten postupný krok. Samozřejmě tam byla vidina ta, že se už nemusí opakovat ta nabídka z té Chelsea, protože prostě je to totálně nejlepší, jeden z nejlepších klubů jako v Evropě i na světě v ženských. Takže jsem si to byla jistá, ale já jsem si věřila a pak ta nabídka přišla potom znova. No. Potom ti bohužel potkalo zranění kolené. Myslíš si, že to bylo způsobeno třeba jiná intenzita tréninku, nebo možná i to počasí, protože do té doby jsi v podstatě nebyla zraněna? Tak já si vím, jak, co to způsobilo, protože vlastně, když jsem ve West Hamu hrála, tak v první sezóně mi vlastně začaly ty zranění do té doby, než jsem šla do West Hamu, tak jsem žádný zranění neměla, ale zároveň předtím byl covid, kdy jsem půl roku nehrála, což vlastně do té doby já nikdy neměla žádnou takhle dlouhou pauzu, takže pro to tělo to byl najednou skok a samozřejmě ty tréninky byly úplně jiný, hrozně moc velká intenzita oproti tréninkům ve Slávii. Takže to tělo se s tím srovnávalo a hned v prvním mistráku, to už bylo kvalifikace o Euro v reprezentaci, tak jsem se zranila s kolenem, vypadla jsem na měsíc, pak jsem se do toho znova dostala a asi po 2-3 měsících tak mi jedna hráčka zpřetrhala všechny skoro vazy v kotníku. Takže tím jsem zase byla pryč na 5-6 měsíců a když jsem se vrátila, tak jsem odjela celou tu sezonu a vlastně najednou to byl prostě extrémní nápor, protože za prvý mnohem víc zápasů v té Anglii a ještě mnohem kvalitnější nebo hlavně mnohem náročnější na to tělo, plus samozřejmě ten jazyk, ono se to nezdá, ale každý den v té angličtině prostě jste unavený hrozně z toho, takže to byl prostě velký nápor a plus jsem dodělávala ještě magistra, takže fakt toho bylo hodně. A vlastně jeden zápas, tak jsem byla hodně nemocná, nebo hodně v rámci možností, měla jsem horečky, nemohla jsem moc dejchat, ale řekla jsem si, že prostě nenechám tým ve štychu, protože v té době už jsem patřila k těm jedním nejlepším hráčkám z toho týmu, tak říkám, prostě to nějak odehraju. No a v poslední minutě toho zápasu tak do mě zajela ze strany jedna holka a prostě najela mi na koleno. No a to, já jsem to ještě jakoby jakž takž dohrála, ale druhý den mi oteklo a pak jsem kvůli tomu nemohla jít ani na repre, že se nemohla jako chodit. Ještě jsem do toho byla nemocná, právě jsem to jako odnesla. No a když jsem šla na rezonanci, tak mi právě říkali, že tam mám jako naprasklý ten meniskus. Ale že uvidí se, jak prostě budu potom pokračovat po té rehabce a to a vlastně jsem po 14 dnech už jsem jako normálně hrála, takže jsem si myslela, že to nebude nic hroznýho. No a potom přestupu asi právě tou změnou, vlastně i to hřiště mělo úplně jiný ten povrch a i ta intenzita těch tréninků, takže možná pak se to vlastně všechno nabalilo a to koleno už to nevydrželo tím, že už bylo nakřáplý, tak už se to s tím prostě vezlo. No. A vlastně byl meniskus, po operaci jsem měla potom nějaký záněty a pak byla chrupavka taky praskla, takže vlastně pak už jako de facto já jsem tam v Chelsea jsem neotrénovala více 14 dní v kuse, takže to nebylo úplně ideální. No. No a když přihlídeme k téhle sérii zranění i k tomu, že ti nedávno bylo 28 let, máš v hlavě nějaký horizont, kdybys chtěla skončit? No to vůbec nemám upřímně, protože absolutně nevím, jak na tom jsem zdravotně, protože i teď, když jsem se vrátila do Česka, abych se rozehrála a abych měla pravidelný, teda, aby to tělo to zvládalo, ten trénink a ten zápas a byla pak připravena na tu repre, tak jsem si myslela, že to bude lepší volba právě zůstat v Česku a rozehrát se. Ale zatím pořád, teď jsem byla zase nemocná a teď jsem měla se problémy s palcem, takže vlastně ještě furt jsem toho pořádně neotrénovala ani tady, takže jako uvidíme, jestli vůbec dohraju tu sezonu, jaký dohraju a jak se budu cítit, no, takže vůbec nedokážu říct, no. Takže ten plán jako v podstatě máš, jak jsi řekla, rozehrát se a chtěla by se zvrátit do Anglie, nebo chtěla by se zkusit něco jiného, někde jinde? No, toť otázka, protože ono v tom ženském fotbale tam se jedná de facto, abyste byla fakt profesionálka a nemusela si tam něčím přivydělat nebo popřípadě nebydlet s někým jiným na bytě a nevyžít vlastně ze dne na den,
tak se jedná o nějakých 10 klubů, kam jako můžete přestoupit. A pokud samozřejmě vy se jim nehodíte do té struktury, tak máte prostě smůlu. Takže pak a samozřejmě už s tím věkem budu i přihlížet na to, aby se mi to vyplatilo a zároveň, aby to mělo i smysl, co se týče toho, tý hry, abych jako ten level, aby nebyl nižší, nebo zároveň, aby nebyl extrémně zase vysoký, aby to koleno to dalo, no, takže absolutně momentálně jako netuším. Samozřejmě ráda bych chtěla, Anglie mi hrozně moc chybí, chtěla bych se tam vrátit, ale prostě těžko říct, no, jak na tom to koleno bude. No, a nepřemýšlel, teďka jak se bavíme o tom zranění, nepřemýšlel si třeba, že to může být i tím, jak hodně cestuješ, každý den? Teďka momentálně si nemyslím, že by to bylo z toho cestováního, protože samozřejmě není to úplně jednoduchý se zase zvykat na ten úplně jiný režim. Byť jsem v Anglii, tím jak mám toho pejska, tak nebylo jednoduchý sehnat bydlení a vždycky jsem musela bydlet ze začátku hodinu od tréninkového centra a někdy to byla i hodina a půl taky, podle samozřejmě dopravy. A pak, až jsem se stěhovala znova jako do toho centra tréninkového, takže to jako už znám, jaký to, a vím, že to není samozřejmě ideální, je lepší bydlet někde jako blízko tomu tréninkovému centru, ale tady s tím barákem už jsem jako myslela potom na budoucnost, že jako původně to ani nebyl plán, že by v něm hned teďka měla žít, protože jsem si myslela, že normálně budu v Anglii, ale naštěstí vůbec jako, že ho mám, protože nevím, kde bych teďka jako žila. A platit zase jako hypotéku a nájem, tak na to fakt nemám, takže je to takový komplikovanější a no, budu se snažit nějak něco s tím udělat, ale asi teďka rozhodně do konce toho hostování nebude na to ani moc čas, teďka stejně už je zase repre a pak už bude chybět, já nevím, podle mě 6-7 týdnů, takže to už není moc dlouhá doba, no. Tak, jak jsi řekla, teď repre, takže pojďme k národnímu týmu. Máš 57 startů a 25 gólů, což je úžasná bilance z pozice zálohy. Neměla by si spíš třeba v útoku, že bys měla 57-45? No, já ani nevím, proč nejsem útočník na jednu stranu, ale na druhou stranu mě ta záloha hrozně baví, protože můžete být prostě všude na tom hřišti a tvoříte tu hru a podle mě záloha je srdce toho týmu, což já vždycky jsem se snažila, vždycky se snažím budu být tím srdcem toho týmu, takže možná proto, ale jako malinká jsem byla útočnice, nebo menší, když jsem fakt jako začínala s fotbalem, ale co jsem začala hrát na velkém hřišti, tak už jsem hrála záložnici střední, takže možná, ale v Anglii vlastně jsem vůbec nehrála střed zálohy, protože ten trenér, co si mi vzal do West Hamu, tak vlastně, co já jsem se hned zranila na začátku sezóny, tak on pak skončil, když já jsem se vrátila. A novej trenér, ten vlastně ze mě udělal halfbacka, takže já jsem si zkusila nový post, jaký to vlastně vůbec je. No a Chelsea ta se mnou zase počítala na kraj zálohy, takže vlastně jsem najednou byla krajní hráč, což o to bylo teda těžší, najednou si zvykat, vlastně to je úplně jiný fotbal de facto, takže to nebylo úplně jednoduchý, ale zase na druhou stranu teďka mám ty zkušenosti, že přesně vím, jaký to je hra v útoku. Občas teda, když nebyl útočník, nebo když jsme hráli na dvou útočníky, tak mi občas trenér nároďáku dal do útoku, ale většinou s týmy jako bylo Německo a tak, takže stejně moc šancí úplně se neměla. Ale je fajn jako znát ty posty, co se vlastně vyžaduje od nich a jak vlastně na to reagují i ty jiný hráči. A tohle je jako určitě dobrá zkušenost. No. Ty nechybíš v nominaci na nadcházející zápasy o postup na mistrovství Evropy 2025. Opticky ta skupina, která nás čeká, tak vypadá docela jako těžká, protože je tam Dánsko, Belgie a Španělsko. Tak s jakýma ambicema vůbec vstupujeme do téhle kvalifikace? Tak ať bychom dostali kohokoliv, si myslím, tak samozřejmě v té Ačkové skupině tam vždycky budou těžký soupeři, takže to jsme čekali, že rozhodně to nebudou jednoduchý zápasy, na druhou stranu tyhle zápasy by nás měly posouvat a proto hlavně hrajeme ten fotbal, aby jsme se konfrontovali s těma ostatníma lepšíma týmama. Takže tohle jsem očekávala. My určitě se budeme snažit o to bojovat o to druhé místo, tam je asi bohužel, jako já nenávidím být nějak jako negativní nebo to, ale prostě Španělsko aktuálně jako v nejlepších dobách Barcelona. To prostě vy jako nedokážete vůbec jim sebrat balón, nedokážete ho chvíli udržet a prostě běháte fakt celý zápas bez balónu, takže
Opravdu, my si samozřejmě budeme dělat maximum, aby jsme to zvrátili, aby jsme prostě přivezli nějaký dobrý výsledek z toho Španělska, ale určitě to bude strašně těžký utkání a rozhodně Španělsko je extrémní favorit. Co se týče Dánska a Belgie, tak z Belgie já mám jenom jednu zkušenost, kdy jsme v přáteláku hráli na Kypr, jsme měli turnaj přípravný, tak tam jsme je porazili. Tak to byla vlastně moje jediná zkušenost, ale samozřejmě i ty hráčky hrajou za skvělý týmy v Evropě, takže určitě to je hodně těžký tým, ale určitě s nima bychom měli získávat body, nebo určitě to jsou ty nejslabší v té skupině. A potom Dánky, tak ty nechybí posledních x let na těch závěrečných turnajích. Samozřejmě Pernilla Harder je jejich nejlepší hráčka, takže tu už moc dobře znám z Chelsea, takže nebude to taky jednoduchý, ale zároveň pokud jim se zraní jedna, dvě hráčky z té základní sestavy, tak oni taky nemají jako čím to doplnit, takže určitě tam je možnost taky získávat body, takže hned v tom prvním zápase musíme chtít bodovat doma. No a kdyby jsme byli konkrétní, protože my jsme si v posledních dílech oblíbili typovačky, tak jak to dopadne? Ty dva zápasy. Ty dva zápasy. Já nám věřím docela s tím Dánskem. Nevím teda upřímně vlastně, teďka některý hráčky nehráli v lize, tak ani vlastně nevím, jestli pojedou na reprezentaci a v jakém stavu přijedou, ale myslím si, že 1-0 bychom mohli vyhrát s Dánskem. No, a Španělsko budeme rádi. Budeme rádi. Ne, tak budeme rádi samozřejmě třeba za 0-2. To by bylo jako, bohužel, jako ta je realita. No. To je jako, když jela Sparta na Liverpool. No. Takže nejedeme pro bod. Jako v hlavách to být budem, ale realisti nemůže, jako realista by neřekl, no, že jenom pro bod. Ale třeba se to sejde, jako já bych si to moc přála samozřejmě, bychom měli ten den. Já jsem s Atletikem Madrid jel na Camp Nou taky pro bod a skončilo to 6-1. No. Právě. Katko, my ti moc děkujeme, že jsi na nás udělala čas. Přejeme ti hlavně hodně zdraví, abys měla jak čas na to si plnit svoje fotbalové sny, tak i ty mimo fotbalové. A ať se daří. Díky moc děkujeme za pozvání, kluci, bylo to fajn. Čerstvá vítězka ankety Fotbalistka roku 2023, záložnice španělské Sevy a české fotbalové reprezentace žen, Klára Cahinová je naším dalším hostem. Kláro, vítej v repre. Zdravím všechny. Vítej v repre. Logicky musíme začít tím tvým asi největším úspěchem. Kromě toho, že ti to neskutečně slušelo, musím říct, tak jak jsi užila večer v tak vybrané společnosti? Tak moc děkuju, snažila jsem se na to vyfiknout, když už jsem tam se dostala. A jo, užila jsem si to hrozně moc, tak ze začátku jsem byla nervózní, že furt jsem si říkala, hlavně ať nespadnu na těch schodech, když už mám takovou roubu. A pak, jak už mě vyhlásili, tak už jsem si to užívala úplně naplno. Takže v podstatě mezi chlapy to bylo tak mě řeknu jasné, to byl Tomáš Souček. A jak to probíhalo u tebe? Byla jsi jako jistá, že tento rok to vyhraješ, nebo měla jsi nějaké pochyby, že by si to nevyhrála ty? Ne, já se přiznám, že jsem nad tím vůbec ani tak jako nepřemýšlela. Já jsem jenom říkali, že jsem v té trojce. Věděla jsem, že mám za sebou docela úspěšnou sezónu, ale stejně tak měla i Oli, i Kamča Ducová, takže mě to ani nenapadlo, že bych to mohla vyhrát já upřímně, no. Takže ty šaty nebyly připravený na první místo a jenom prostě do top 3? Jo, ty šaty hlavně byly úplně na poslední chvilku, v pondělí ráno jsem si šla zkusit, sedli mi, kdyby ne, tak vůbec nevím, co bych dělala. A pak už, no, jsem ráda, že to tak dopadlo, jo, hrozně mě to potěšilo. Já se tam ještě, jaký to mělo ohlasy u vás ve Španělsku? Spoluhráčky, trenéři, gratulace, oslava. Jo, tak trenéři, no hlavně teda spoluhráčky byli asi nejradši, trenér je taky trošku blázen, tak ten byl trošku takový naštvaný, že jsem chyběla na dvou tréninky. To mě pak stálo i místo v sestavě o víkendu, ale tak to jsem věděla, no a hráčky byly samozřejmě rády a i tady všichni z klubu, tak je to úspěch i pro ně, že tady mají hráčku, která měla za sebou úspěšnou sezónu. A já jsem ráda, že jsem tady toho součástí, tak hlavně oni mi hrozně pomohli, tady ta Seva, díky tomu jsem se tam asi dostala, nebo určitě. A prozradíš nám, kam jsi tu trofej vystavila, jestli existuje nějaká speciální vitrína nebo dokonce místnost, kam si dáváš všechny trofeje?
Jež, tak to by musela zavolat mamce, protože ta ju hned vzala domů a já jsem se vracela do Sevily, takže asi na mě čeká někde v pokojíčku, ale vůbec ještě netuším, kde. Jsou jenom 3 hráčky z aktuálního kádru ženské reprezentace, který mají přes 100 startů. Ty jsi jedna z nich, ale asi zdaleka nekončíš, nebo? No, musím říct, že teďka, jak už mám po 30, tak se mě lidi začínají ptát, na jak dlouho to ještě vidím. Já doufám, že když mi zdraví vydrží, že ještě nekončím, že těch startů ještě přidám dost. A je pravda, že nás je málo, ale tak my máme teďka hrozně mladý tým a já věřím, že za pár let těch holek, co budou mít víc jak 100 startů, bude fakt hodně. Zároveň to vypovídá i o tom, že zřejmě netrpíš na zranění, protože tolik startů. Máš nějaké speciální přípravy nebo hlídáš si veškerý jídelníček a tak dále? Jo, tak ten jídelníček si snažím hlídat, ale že bych měla nějaké přípravy, to úplně ne. Ono je to takové zvláštní, no, tak tady holky některé mají daleko víc svalů a ty svoje tyčinky, to jako, tam skoro nic nemám, ale naštěstí se mi ty zranění vyhýbají. No. Já jsem se vždycky bála toho křižáku, to naštěstí se mi vyhýbá, takže jsem ráda, že mi nic většího ještě nepotkalo. A snad ani nepotká. Když se vrátíme na začátek té tvojí cesty, tak ty jsi až do 13 let hrála mezi klukama. Je to recept i pro dnešní holky, nebo už ta doba pokročila natolik, že prostě od přípravky jsou ženský týmy? No, já musím říct, že si pořád myslím, že ten střídavý start je dobrý. Já si myslím, že teďka už je zase zakázaný, ale aby ty holky hrály i s těma klukama, i s těma holkama, protože si myslím, že ten klučičí fotbal jim hodně dá, nebo já jsem hrozně ráda, že jsem mohla s těma klukama hrát. Ono, vlastně ta tvoje kariéra je celkově zajímavá, protože ty už v roce 2014 si hrála v Americe. Jak ses tam dostala vlastně, nebo? No, jak já jsem hrála ve Slavii, pak jsme získali double a navíc jsem si říkala, že ta výška je důležitá, přece jenom v tom ženském fotbale se ty miliony úplně nevydělávají, takže to vzdělání jsem chtěla mít zajištěné, dostala jsem nabídku na stipendium a v té Americe je to hrozně dobře skloubené, no tam ty holky hrají fotbal, studují a proto jsem se vydala až tam. Ty začátky byly strašné, jsem si myslela, jak mluvím anglicky a vůbec jsem nerozuměla nic, když jsem tam přišla, ale pak jsem tam vlastně vydržela ty 3 roky, tu výšku dodělala a jsem za to hrozně ráda. A oprav mě, jestli se pletu, ale ještě tak 5 let zpátky byl ženský fotbal populárnější než mužský, je to tak? Jo, já myslím, že v Americe to tak pořád je, no, oni tam ten fotbal fakt mají rádi, stejně tak jak v Kanadě. Teďka si tím, jak už tam přišli ti hráči, že ti chlapi do té ligy, tak se to trošku zvedlo, ale furt si myslím, že ten ženský vede. No a když jsme zmínili ten jídelníček, tak jakou součástí jsou toho španělský speciality? Třeba chamónek nebo nějaký olivy? Jo, tak já teda olivy miluju hrozně, takže ty já si dávám často, ale chamónek a tak, to by mě stálo asi pokutku, kdyby si to dávala. Ale tak samozřejmě po zápase si dá jako každý, no, ale musím říct, že nás tady hlídají fakt hodně, furt kleště má to tady počítají, kolik kdo má tuku, furt se řeší, proč to tak je a proč ne, ale tak jinak já si to jídlo dopřeju, samozřejmě nevím asi, kdy si to dá a kdy ne, ale že bych držel nějakou úplně jako striktní dietu, tak to vůbec. Když ty si přicházela do Sevy, tak Tomáš Vaclík odcházel. Stihli jste se spolu aspoň třeba krátce potkat a pobavit se o tom, jak to tam funguje, nebo nebyl prostor? Ne, my jsme se bohužel minuli, to mě mrzí, ale hned mi napsal a hlavně on tady má hrozně dobrý ohlas. Ti lidi, nebo ti spoluhráči, trenéři ho měli hrozně rádi. To byla snad první věc, co mi říkali, když jsem podepisovala smlouvu, že to byl hrozně super kluk i s tou rodinou, takže tady zanechal fakt dobrou stopu. Vaše Sevilla je v tabulce momentálně až 7. Mimochodem Atletico Madrid, ženský tým na 5. místě, to má UEFA určitě radost. Splňuje to ambice klubu, nebo byste měli hrát výš? No, já si myslím, že to ty ambice splňuje, ale s tím týmem, co máme, tak bychom měli hrát výš. My bohužel ztrácíme takové zbytečné body. Trenér to jako hodně točí, no, máme hodně nových hráček, ale s tím týmem, co fakt máme, bychom měli být někde nahoře, práce o tu trojku a je to škoda, no, že jsme až 7. Ten začátek nám úplně nevyšel, pak jsme se do toho dostali. Teď zase je to takové všelijaké, tak já doufám, že ještě po té reprezentační pauze do toho šlápneme a o tu trojku se popereme. No. No, ty jsi zmínila ten zápas, ve kterém jsi vlastně chyběla kvůli vítězství v anketě fotbalistka roku. Já jsem se koukal, že to dopadlo 5-0.
tak nebylo to pak naopak pro tebe dobře, že aspoň trenér věděl, že když nehraješ, tak to prostě takhle dopadá? Ježiš, kež by si to tak myslel, ale já jsem si, že on tak nad tím úplně nepřemýšlí, ale jo, ten zápas nám nevyšel, tak to jsme věděli asi všichni. Takže jsem, musím říct, že to bylo 4-0, tak jsem byla i docela ráda, že sedím a jenom tomu jako tak přihlížím. Ale tak já bych chtěla na každý zápas, tak doufám, že teďka už mi tam dá, protože asi něco potřeba jako změnit je, tak já doufám, že už to vyjde, no. Ty pocházíš ze Zlína, jsou si tam vědomi toho, že tam vychovali opravdu jako fotbalovou hvězdu, když se tam vrátíš, třeba poznávají ti lidi? Jo, tak tam je to takové, ten Zlín je taková malá vesnice, takže tam se zná každý s každým, takže tam jde, což to si ty, ta dcerka, co to vyhrála, taková ta klasika, ale jo, já si myslím, že ti kluci a tak jsou rádi, že jsme spolu hráli, když jdu na fotbal, tak to je ta mladá Cahinová, takže to je hezké, ale já si, tak tam ten fotbal bohužel celkově není jako úplně moc populární, no, ale ti lidi, s kterýma jsem se znala, vyrůstala jsem, tak jsou rádi, že jsem se dostala až sem. V rámci kvalifikace na mistrovství Evropy 2025 budete hrát v sousedním Uherském Hradišti, takže předpokládám, že spoustu lístků pro rodinu a známí už máš rezervovaný ty. Jo, tak Hujerovi vyjedou, to je jasné. Už se mi ozvalo fakt hodně lidí a tak to je, a tak klár, já nešla by VIPka, když se hraje na Slovácku, ale tak jako pak jim vysvětlujte, že to není pro všechny, ale já si myslím, že tam asi budu jedna z těch, co má tam nejvíc fanoušků, no, společně asi s těma místníma. Že doba se posunula, už lidi nepíšou jenom o lístky, ale rovnou o VIPka teda. Jo, lístek už je nezajímá. To ne. Lístek zežene každý, že jo, to je jasný. Právě, to je jako něco speciálního. No potom hrajete zápas vlastně ve Španělsku. Bude to pro tebe takový trošičku speciálnější? Budeš si to jako užívat víc nebo naopak třeba budeš trošku víc nervóznější? Já jsem se tomu chtěla vyhnout, protože prostě ty Španělky teďka jsou fakt jako nejlepší na světě. Já jim tady vždycky říkám, jak nám to jde, jak hrajeme dobře. Jak si myslím, že kdyby jsme s nima hráli, jak je to vyrovnané, tak teďka uvidíme. Ale tak bohužel, no, jako bohužel, já jsem chtěla, bychom hrali třeba z Anglii, to máme větší šanci, protože prostě ty Španělky jsou jak Barcelona, nikomu nepůjčí balón, takže to bude spíš takové jako vyčkávání. Musíme doufat, že jejich nejlepší hráčka Bon Mati se probudí s nějakou horečkou nebo něco a pak by ten úspěch byl asi snadnější, ale úplně jsem z toho nebyla nadšená. No. No je zajímavý, že jak Katka Svitková, tak i ty jste vlastně přirovnali Španělsko k Barceloně. Ona tady i typla výsledek utkání, který si myslí, že to dopadne, tak mě zajímá, jak to vidíš ty? Já si myslím, že to bude, nevím, 1-1, oni budou mít sice držení balonu asi 90%, my budeme jenom v bloku, ale prostě budou trefovat tyčky, golmanka bude mít svůj den, jo, tak by to mohlo dopadnout. A kdo dá góla? Ty dáš góla nebo? Ne, to bylo nějaké překvapení, někdo, kdo ho nedává. Vlastní. Jo. No je zajímavý, líbí se mi, že je vidět, že máš tu vítěznou mentalitu, ještě teďka asi i z té ankety fotbalistka roku, protože Katka tady říkala, že 2-0 prohrajete a budete rádi. Takže jsem rád, že slyším, že se jedete pro remízu. Tak to přece nemůžu říct, kdyby si to myslela. Ne, prostě... Hned jí zavolej. Jo, ještě to já jí řeknu v neděli. Ne, ta remízka by byla fakt dobrá. Jak už Ujfi zmínil, my přetáčíme tenhle ten díl. Máme za sebou čerstvě zápas jak Ačka, tak 21. Oba dva ty zápasy byly skoro vyprodaný. Tak jaká návštěva se dá očekávat na vašem zápase? Já bych si strašně přála, aby jsme ten stadion taky vyprodali, ještě tím, že se hraje na Moravě, tak si myslím, že ti lidi by mohli přijít, že prostě tam těch kvalitních zápasů za stolik není, jako třeba v Praze. Už jsme hráli v Hradci Králové na podzim, kde ten stadion byl taky skoro vyprodaný. Já si myslím, že ten ženský fotbal prostě se hrozně posunul a nevím, hrozně bych si přála, aby tam lidi přišli, pomohli nám těm důležitým třem bodům, aby jsme tu Ligu národů odstartovali vítězně. Protože se hraje daleko líp, když tam ti lidi jsou, když je ten stadion poloprázdný. Takže prosím vás, přijďte. No a není ti trochu líto, že ty zápasy jsou odkázány do těch menších měst a v Praze se třeba tolik neukážete?
Ne, já musím říct, že byla naopak. Mně se líbí, že ti lidi v těch menších městech o to stojí, že tam ty zápasy ženské fotbalové repre chtějí mít. Ta 20 lidička si myslím, že taky. Když hraje tady v těch menších městech na nových stadionech, tak ti lidi přijdou, protože je to něco nového. Často to tam zase nemají, když to ti Pražáci to tam mají furt. Pro teďka, když Slávě Sparta, že jo, vyprodávají stadiony na svoje zápasy, takže já jsem ba naopak za to ráda, já bych ty zápasy do takových měst směřovala furt. Kláro, my ti děkujeme, že jsi na nás našla čas mezi tréninkama. Držíme palce samozřejmě, ať vstoupíte do kvalifikace úspěšně a jak se říká u vás, hasta luego. Hasta luego, hasta já luego. Taky moc děkuju, mějte se. Děkujeme. To je z dnešního dílu už úplně všechno, budeme se na vás těšit opět za týden.